Krásný dobrý den, perfekťáci! Moje jméno je Dominika a já vás moc vítám u našeho dalšího španělského videotypu. Tentokrát se společně podíváme na španělská zájmena s předložkami. Zájmena obecně studentům španělštiny na začátku mohou občas dělat potíže, takže my se dnes podíváme na ta osobní zájmena, která se používají, pokud je ve větě nějaká předložka a potřebujete říci něco ve stylu pro mě, nebo s ním, nebo bez nás a tak podobně. Ve španělštině je toto celkem jednoduché, protože vlastně všechna ta zájmena od toho zájmena el jsou úplně stejná jako osobní zájmena. To znamená, že zde vidíte, že není nic složitého. Jediné, co se vlastně musíme naučit, je první zájmeno jako to mnou, nebo třeba mě, takové to české toto pádové, což se řekne ne jo, ale mí. A to stejné platí pro ty, kde vlastně to také není úplně stejné jako to osobní tu. A pak už je to úplně jednoduché, protože se to opravdu shoduje. Pojďme se tedy podívat na to, jakým způsobem se tato zájmena používají a jaké vlastně různé předložky třeba španělština nabízí. Tak, toto zájmeno mi je skutečně dlouhé, má čárku, aby bylo odlišeno od přivlastňovacího zájmena mi, což je moje, třeba mi koče, moje auto, tak zde máme mi, což je to mnou nebo mě. Říkáme například, tienes algo para mi? Tienes algo para mí, znamená máš pro mě něco, takže zde je předložka a z toho důvodu musím říct para mí, pro mě. Dalším zájmenem je ty, které znamená tebe nebo tebou, prostě zkrátka dobře nějaký ten pád, kdy například můžeme říci no puedo estar sin ti. No puedo estar sin ti znamená nemohu být bez tebe. Takže sin je zase předložka a z toho důvodu říkáme sin ti. Dalším zájmenem je el, což je něj nebo něho, ním, a říkáme například sale alguien con él. Sale alguien con él znamená chodí s ním někdo. Sale alguien con él, takže s ním. Dalším zájmenem je ella, kdy například můžeme říci větu venimos de ella. Venimos de ella znamená jdeme od ní nebo přicházíme od ní, úplně doslova. Jo, byli jsme u ní a přicházíme od ní, de ella. Pokud bychom chtěli používat zájmeno to jako tím nebo třeba toho, tak toto ve španělštině je velmi jednoduché. Používáme proto zájmeno eso nebo esto, což se liší v podstatě jenom tak trošku tím, jestli říkáme toto nebo tamto. To esto je spíš toto a eso je spíše tamto, ale často to není zas tak až moc úplně důležité, které použijeme a dá se obojí překládat jako to a řekneme například no tengo ningún problema con esto. No tengo ningún problema con esto znamená nemám s tímhle nejmenší problém. Takže nemám žádnej, doslova nemám žádný problém s tímto. Con esto. S tímto, con eso by bylo s tím nebo s tamtím případně. Jdeme na množná čísla, kdy říkáme nosotros či nosotras, což znamená to námi nebo nám. A například můžeme říci větu hablaban de nosotros. Hablaban de nosotros znamená mluvili o nás. Hablar de je mluvit o, takže de nosotros o nás. Pokud bychom my byli pouze ženy, v tomto případě bychom řekli hablaban de nosotras. Další variantou je vosotros či vosotras, zase pokud jde pouze o ženy, používáme vosotras a to je to vámi nebo vám a například můžeme říci debido a vosotros no se puede continuar. Debido a vosotros no se puede continuar znamená kvůli vám se nemůže pokračovat. Debido a je kvůli, je to předložka, takže debido a vosotros kvůli vám. Další variantou je slovo ellos či ellas, což je ním nebo nich, zase pokud je to nějaká smíšená skupina, ellos, pokud jsou to pouze ženy, ellas, a říkáme například, quién se cuidará de ellos. Quién se cuidará de ellos znamená, kdo se o ně postará, nebo kdo se o ně bude starat. Cuidar de, starat se o, cuidará de ellos, kdo se postará o ně. Takže pokud máme nějakou předložku, používáme vždycky následně tato zájmena. Jenom si dávejte prosím pozor na dvě takové výjimky. Pokud byste chtěli říci se mnou, tak neřekneme pouze con mí, ale je to taková výjimečná vazba, která celkově zní conmigo. A to samé platí i pro variantu ty, kdy neříkáme pouze con ti, ale říkáme contigo. Takže to jsou dvě výjimky. Ostatní zájmena platí tak, jak jsme si je teď ukázali. Vždycky tedy po nějaké předložce používáme právě toto.
Dámy a pánové, já doufám, že je to všechno jasné, že to dává smysl a budu se na vás zase moc těšit u některého ze svých dalších španělských videí. Na viděnou!